už se to točí, podívej se dopředu, že jo? Tam to bylo v nějakém bahně, to nemůže no, to vytáhl. To je dobré z bahny. No já vím, ale prostě ten to vytáhl ještě s trávou nějak. Pepo, vyndej ji. Dělej. Drama na moři. Doleva, doleva, doleva trošku. Doleva. Máš to tam za ten tém rychle, nebo ti to serve ruce. Takže já musíš tam mít. Děláš blbě, vole, ne? To musíš tady tím spodem. No ale udělej si větší očko, to ti nevíš. Zkusíme. To je úplně v pohodě. Ať si to udělají všichni. Pojďte si to tady kluci vyzkoušet, já mám schvál. Zděla. Ale na těch černých to ukaž to ještě jednou. Protáhnu ještě jednou. No, tak teď máš zakryt na dopředu a vpět. Občas to. Ty vole, co to je? Máš ty kouly, ale musíš to mít jako v tom. Jo, protože to jenom takhle přehodíš, takhle. Počkej, vole, ty to děláš rychle. No já ti to dělám rychle. Takhle. A rozumíš, a tleskají Němci, Chorvati. A jdu taky to být. To bylo, že je tak strašně jednoduchý, že to bylo. Jo, tak jo. No, tak jo. Ne, prvě. Jako musíš jít takhle otočit tu smyčku. Dám smyčku. Takhle. To dělám ještě dobře. Je to tak. Ale pohni nebo vyplácám celý film. Ježiš, jo, ty filmuješ to takhle na to kašlo. A to, Věro, a to takhle Borneo. Brala ty? No proč ne? Jdeme šestkou. Sedm, jsi dobrý. Teď to asi otoč, ne? Hoď to tam! Doleva! Ještě ne, já to tam zpátky!
No, tak, no, tak musíš to držet, jsi to říkal dvouma rukama. Myslíš, že jsi tady, vole, na nějaký dovolený, nebo co? Myslíš, že jsi tady na parádu, nebo co? A odevři, odevři. Mají zavřeno. Odevři to, mají to zavřeno. Otevři kotvu. Má to hodit. Vy to nemáš otevřený, jo? Má. Teď mě to mělo převrátit, ty vole. Ty vole. Počkej na druhýho žabáka, hele. Když si za tu šňůrlapu pojede, to úplně lehce. Když mám náklon, teďkon by to byl velký, tak tomu pomůžu, když to jde dolů doleva, že? Já to nemůžu udržet, pojď to držet, nevně, pojď. Já to hrvé s rukou, ty vole. Nadí se, no, nakonec. O, uvidím. Dobrá, ten, ten je zatím, že jo? Dobrá, ten nevidíš, ten je tamhle zatím. Tím. Holky jste na litý, ty vlastně. Měl tomu s Katkou, tak ona se... Hop! Kurva, já jsem musel ten poťák vyfotit, jak jsem naložil, já jsem zase... Takhle jde dvě. Já tě přesunu, počkej, já bych motor byl měl šetřit. Já myslím, že má Láďa červý brýle, bude má na ty plečce. Co je, ty vole? No a... Jak se nám chtělo spát, tak už se nám nechce. Dáme pivko, ne, holky? No, ne, máme tam. Tady budeš rovná. To je vlastně ještě před náma ty tak ty, ne? Ne, ty přijeli za náma.